Thank you.
Teprve první světová válka ukázala, kam ten vývoj bojové techniky, taktiky, strategie bude směřovat. Takže vojáci se postupně těchto zbraní zbavili a dá se říct, že do první světové války vojáci vyjížděli na koních, ale odjížděli z ní v tancích, v letadlech, v ponorkách a podobných moderních zbraních. No a v pozadí už vidíme vlak vezoucí posily na ruské linie. Můžete tam vidět jezdectvo na koních, o tom se pak ještě třeba trošku zmíním víc, o využití jezdectva v první světové válce. Nastupuje vlna německé pěchoty. Jinak na té levé ruské straně můžete vidět obrněný automobil Austin. Zbraň, kterou vyráběla britská zbrojovka v první světové válce a už byly jezdci používání pouze jako spojky nebo průzkum. Rakouské dělostřelectvo si ty své kvality drželo a zachovávalo po celou dobu. Mimochodem také i kvůli skvělým zbraním, které vyráběla plzeňská Škodovka pro celou rakousko-uherskou monarchii. Ti obránci si povolali na pomoc svůj vlak, na němž se rovněž nachází posilové jednotky. No a vidíte, že Rusové úspěšně zahnali rakousko-uherské a německé vojáky na ústup. Vidíte, že Rakušané mají spousty padlých a Rusové ví, že si nějaký větší útok a větší ztráty nemohou dovolit. Rakousko-uherská armáda přece jenom po velkém náporu opanovala bojiště. Generál přebírá hlášení od svých podřízených. Už je rozhodnuto,